This house is absolutely amazing. You ordered a true portrait. The clock struck one. Zárec lidi, moje jméno je Jinjin. Já jsem Moňa. A vítáme vás u dalších vrstev strachu. Tak, správně. Dlouho jste si o ně psali, nebyli jsme schopni se k ním dostat, protože jsme měli rozdílní šichty a vůbec se nám hlavně do nich nechtělo. Jo. Ale už musíme. Není divu, no, ono je to prostě strašidelný, tady koukám, to je zase pěkný stínník, že jo. To jsem si říkal, že by mohlo být hustý dát takhle z lampu, ono by se to točilo a měla by se všude světlíčka. No. Večer. To je výborný. No, mohla by to být docela sranda. Když, jestli si dobře pamatuju, tak minule jsme skončili tam, jak se nám rozpustila nějaká ta krysa nebo něco takového. Nejsem si úplně jistý. No, něco s těma krysama tam bylo. Jdeme se podívat, já tady každopádně teďka nemůžu nějak chodit a trošku mi přijde, že se to seká, že ztrácím FPS, ale možná se mi to jenom zdá. Co je docela hustý, jak se sami ty textury, jak ono je to jakoby kvalitní, dejme tomu, tak jak ty textury se sami hejbou prostě permanentně, úplně kazí dojem. Jo, to je pan Krysinec. Jo. Tady jsme skončili a tady se rozpouštěla krysa. Jo, ale už vím, co myslíš. No. Tak tady jsou nějaké... Fuj ty píčo. Hned ze startu, jo. Don't look back, OK, nedívám se dozadu. Co mi tady budeš poroučet, ty zvíš? Ty kundo, ty vole. Fuj. Padej, to svině ošklivá. Ty vole. Takhle na začátku ty si děláš prdel. No počkej, tady je problém, že my očividně pokaždý, když zemřeme jakoby. My jsme asi zemřeli na ty krysy. A pravděpodobně jsme zemřeli znova. Tak nás to dostane vždycky sem, jo. Já už nechci. Končíme. Hele. Končíme, já už. Jo. Tyhle, já jsem chtěl říct, vy mi nebudete poroučet, co mám dělat, vole. A kunda jedna, vole, jak na nás skočila. Dobrý, mám, jo. V pohodě. Žiješ. Já jsem ti říkal, nemaluj se, budeš brečet. Nebrečím, ale úplně mi špatně, ty vole. No byla pěkná, doufám, že jste se lekli taky lidi. Ty píče, to byl mazec. Já. Tady musí být další část, jinak už nevím. A Chevel. Get off my fucking back! This is what helps put money on the table. Not like you're any help to me anymore. To je bourbon. To je celý jako jo. Já bych si taky dala nějakou whisky momentálně. Máme blbý šampaňský akorát, ty vole. Bourbon. Haló? Já mám normálně úplně, se mi třesou vnitřnosti ještě teďko. Tyba. No tak to byly dva jumpscary hned za sebou, že jo, se nediv, jo. A ten druhý fakt jako docela v pohod, jo. To normálně jako, že Moňa, vy to víte, hele, ona normálně drží hubu a proč se to mění? Vidíš ten obraz? Nebo nemění, on pulzuje nějak divně. A tady taky po straně. No. Monča normálně, teče. Když se bojí, tak jako drží hubu a má otevřenou pusu. Ale tentokrát bych se skoro vsadil, že řvala. Jo, myslím si, že dost. Haló? Neles tam, kurva neles tam. Dobře. To byla skříň za skříní, nebo dveře za dveřma. Že tady dobře, nic není, tam že budeš jo? Muset. Počkej, tady bude nějaký ajatolách. Ajatolách? No, ajatoláhové jsou v pohodě. Haló? Dobrý den? Je potřeba vlíz do té místnosti vždycky rychle prostě. Protože když běžím, tak se nebojím. Tak. Já se bojím i tak teda.
Úplně strašným způsobem se bojím. A už to nechci hrát, a už to chci mít dohraný. Tohle je fakt strašně skurvená, spíčená hra. Kdo to vymyslel, Gingine? Dej si facku. Co je to tady za to, ty vole, za řetěz zasranej? Haló? Co s tím? Za mechanismus, ty vole. No chápu, že jako se potřeba tím otočit, jenom nevím jak a kde a co. A nemáš třeba zatáhnout za ten řetěz. Hej. Tam jsou dveře už. Ale byly tam dveře. Kde? Počkej. No tady jsme přišli tudy, že jo? Oh. Už nejsou dveře. A hlavně už nejde tahat. Jo, ono už je to teď už otevřený. Dobrý den. Tam je tma. No je tady tma, že jo? Tam nechci koukat. Počkej. Haló? Yeah! Výborně, zavřeme. Padej, zmrde. Říkám, padej, ty zmrde. Tak. To bysme měli. Chtělo by to elevátorovou hudbu. Komerční pauzička. Já upravím trošku hudbu, protože mi není vidět pliš. Webku, ne hudbu. Jo, hudbu, no, hudbu, ty jsi řekla elevátor. Elevátorovou hudbu, že tak by to chtělo. Tak zase do prdele. Haló? Zase nějaký... Nevolej, fakt jí nevolej, žádný haló. Jsme tady. Tady už jsme byli několikrát. Mm. Akorát, že je to už po šestý upravený. Myš, krysinec. Myš. Tam něco bliklo. Vlevo. Tam něco bliká. A furt tam něco bliká, lampička. Pička. Lampí pička, vole. Počkej, co když si tady lampičku rozežnu si, že jo, v pohodě. Pička kompletná. Zase, já. Vole, don't look back, vole, no to víš, jo, ty kundo, vole. Tam to bylo, co? Ne. Aha. Nebylo, že jo, tady nic není. Já budu muset do dveří dál, protože tady neprojde. Juhu! Lidi zase! Elevátor! Elevátor is good. No, i když nevím. Je good for you, si pamatuju. A teďka pojedeme nahoru, o co, tyjo? Nahoru! Nahoru je to dobrý. Nahoru je to fajn, tady byla ta svině na tomhle podlaží, že jo? No, to není hezký. Ona byla tady. Ona byla tady ta kunda. A jo. Haló? To fakt, jo. To děláme my? Já nevím, ale to teprve 7 minut. Počkej. Ne, tohle neděláme my. Tohle neděláme ani omylem my. Ajajajajaj. To je strašně píči. Já to nechci hrát, jo. Do prdele! Zase jsme zemřeli. Jestli já jsem tam něco neměl udělat. Protože zase ležíme tady, že jo? To je nějaká forma smrti tohle, nebo forma prostě respawnu. Očividně. Jestli tady bude ten výtah znova. Haló? Není. Takže se to mělo stát. Dobré. V pořádku. Já už chci součástku, prosím nějakou. Jděte do píči, madám už, ty vole. Ježiš, jsem se posral úplně. Úplně se rozteklo, vole, tak teďka jsem se tohodla, jsem se dalek. Se mnou to teda trošku cuklo, protože slyším, jak tam někde někdo bečí, brečí, že jo. Bečí tady jak píče zasraná okno. Nekoukej do těch okno. A nebudu, že jo. Nevím. Haló? Je tady něco? Krávo. Tady jsme byli už. Tady jsou ty rozteklý dveře. Tady už jsme byli. Můžeš přestat řvát, ty kundo, vole. Píča. Nikdo na to není zvědavej. Jsme tady ale znova.
A nevím, protože se furt motáme v kruhu, že jo? Ale... Dveře byly zavřený. Jasně. Ale počkej, malůvka. Vidíš jí? Jdeme za ní. Dobrý den. Ahoj. Dun dun, dun dun. No tak, prosím, já si chci jenom hrát. Já tě chcem utěšit. Já tě utěším sekerou do hlavy, ty kundo. Já jsem myslel, že tam bude už další součást, nebo další součást, jako malůvka, víš. Nevadí, jo, jdeme pryč. Tady to nebylo ale takhle hnusný. To není, ono je to postupem času mi přijde hnusnější a hnusnější. Tady bylo to neotáčej se, ne? Nebo já nevím. No. Ah, dobrý, na po šestý. V pořádku. Tak, pracovna, co se může stát v pracovně úplně reálně, jako? Nic. Nic, sednem si tady do křesla a budem chillovat, že jo? Úplně... Já bych nerad tady spadnul zase nějakým propadlem. Ale hele, já si chci telefonovat. A nemám kredit, vole. Aha. Krysy. Krysa. On má krysy v šuplíku, debil. No, krysy jsou všude, že jo, tady. A kde ten telefon? Co to tam má na tom lístečku, ten člověk, na tom obraze? 363. Pamatujte 363. 363. Já nevidím ale telefon. Kde to? Jsem taky slepej, ale lidi vy ho asi vidíte, my jsme úplně... Tak někde... Na stole? Tam, na tom druhém stole? Tady? Ne. Ne. Kde kurva zvoníš? Já kdybych to měl ve sluchátkách, tak hned vím, odkaď to jde, tyjo, ale takhle trošku zmatenej. A co to je vůbec? Do prdele, kde zvoní? Ještě jednou zazvoň. Tak na tom stole. Ale na tom pracovním, teda na tom. A nevím, kde je, jo. Ani to tohle stále. Na krabice? Není. To nevypadá jak telefon. Tak moment, ty vole. Tady to začíná být trošku divný. Tady zvoní telefony, které ani neexistujou. Už dozvonil. Ne. Hlavně to zvoní pokaždý jinak. Počkej, není to v kabinetu nějakým? Ne. Ne. Haló? Tady jsou jenom štemply nějaký ze strany, křeslo vole zrádný. Haló, haló? 363 vole, a co kdyby to bylo za obrazem třeba? Ne? Koukáš taky vůbec pěkně, kámo. 363, tady zhasnu. Neobjeví se telefon. Ne, počkej, já se když použiju tohle, to nejde. Super. A co ten krb? Není něco v tom krbu? No, dřevo. A svedí mě noha teda, musím se přiznat. Vole, kurva. Já to vidím, že to asi štípnem, ty vole, a najdeme telefon, který tady zvoní jak retard, ty jo, a nevidím, a tebe se klape noha? Ne. A cítím, že se klape noha, nebo se klape mě? Promiň. Teďka nevím. Tak moment, ty vole. Není tohle ten telefon. Rac. Něco, krysy. Ionatize, vole. Ionizuju. Nebo jestli musíme jít zpátky. Já nevím, jako můžeme pořád zkusit jít dozadu. Ne, nemůžem. Tak ale je do... Je to nějaká knížka? Tady nic. To si střihneme, protože tady strávíme půl dne, ty vole. No to asi jo, no. Já rychle zkouknu ty knížky, jestli náhodou, ať to zase hned nepouštíme. Tam někdo zaklepal. Tohle je divná knížka. Tohle byla divná knížka. Jo.
Aha. Telefon! Haló? Aha, je celý, jo. Já radši couvám. Tady bychom vytočili 363. Jo. 3. 6. 3. A. Lol. Fuj, co to je, tady spadlo dítě. Děláte si prdel. A co to dítě? Dítě nic, do něj můžu kopnout, že jo, ty kundo, vole mrňavá. Panenka, to je panenka. No. Nicméně tohle je hodně velká halus. Nic, zavoláme si. Hele, dveře. Haló? Ne. Díky bože! Díky! Děkujeme vám, že za hraní přístupu verze Layers of Fear. To je konec. To je konec hry, že jo? Ty vole, že my nemusíme najít celý ten obraz. A nebo, počkej, to bylo Early Access? No. Jako, že... To ještě není asi očividně dodělaná, tahle hra. Ty krávo, já jsem fakt myslel, že jsme jenom v půlce. Do píči, super lidi, vy nevíte, jakou já mám radost. Ty krávo, Moňo, máme to za sebou. Plátnu to, to bylo akorát, super. Že víš, co nás čeká, až to vyjde celý. No tak to dobrát ten zbytek. Já si myslím, že až to vyjde celý, tak lidi mezi tím zapomenou, že jsme si takový dlouho hráli. Ty já mám zase spocený všechno. Tak dobrý. Paráda. Tak je to za náma. Nakonec jsme to rozluštili bez stopování, což jsem docela rád. Každopádně, tady to byl konec, kdybych to měl zhodnotit, tak zatím nejvíc zesrávací horor, jaký jsem kdy hrál. Musím říct, opravdu ve mně vyvolával strach, aniž by se nám cokoliv tady nějak extrémně mohlo stát. Protože to zlo, tu hrůzu čekáte prostě za každým rohem, za každýma dveřma, za vším. Paráda. No, nicméně, říkám, 1 až 10, tady tomu bych dal určitě 10 momentálně. Já klidně 20. Z 10. Opravdu jako super. Doufám, že se vám tadyhle ta série líbila. Konkrétně jakoby i třeba naše tvorba, co se týče toho, jakým způsobem jsme to hráli, jak jsme reagovali, já nevím cokoliv. Pokud jste nový a nemáte nás ještě v odběru, nastavte si odběr, jestli se vám tady to líbilo. A abyste mohli vidět další nějaký naše kousky, ať už jakoby let's play, nebo livestreamy, cokoliv. Tak jo, hele. Tak. Je to za náma, super. A jak tam my se jdem podívat na ten začátek, ten byl super. Tak jo, hele, mějte se zatím krásně a čau. Čau.